Hele, Vaskezová. No. Sedli se někdy s chlapem? Ne. Tebe jo? Já to poslouchám a říkám si, jestli jsem to vůbec já. Byl takový ten obrovský hlad po všech těch filmech, který do té doby jako nebylo možný nějak jakoby zhlédnout, nebo minimálně legálně. Ty filmy, to byl vlastně takový jediný záblesk světla zpoza té opony. Prostřednictvím toho videa jsme se vlastně dostali do jiného světa. Obraz, to bylo šílený. Takovýhle proužek obrazu ze strany v kině, rozšiřující se, mazanice zoufalá. V té době to nevadilo, že prostě to vypadá divně. Stali jsme se okamžitě otroky tady ty kultury a hltali jsme opravdu absolutně všechno. What the fuck? To je obluda. Člověk chtěl tomu rozumět, tak buď kupoval filmy jiných dabérů, anebo měl tu možnost si to nadabovat sám. Yippee-ki-yay, motherfucker. Tak a teď si to rozdáme, ty hajzle. Byli i tací, kteří neuměli řeč a stejně překládali. Návratniny. Jeden z nejšílenějších dabingů byl dabing na dálku naživo po telefon. Podívej, o hodinu se zpozdila, zapomněla jsem, no. Ano, byla to trestná činnost, to si budeme povídat. Podívej se ty prdelní ksichty, jak to vypadá, tak zaplatíš ještě 250 dolarů. To bylo veškerý atributy všeho, co ten režim nenáviděl. Tohle byla doba, kdy jako ty lidi byli opravdu hrozně rádi, že se to dělá. To měl celý národ.